Konečeva, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vy se díváte na další díl našeho Let's Play ze hry Watch Dogs. Já jsem ale totiž strašlivý popleta a tak jsem odehrál jednu misi, aniž bych ji nahrál. Stalo se to omylem a nechtěl jsem to, ale bohužel jsem si... Prostě se to stalo, protože jsem blbě zmáčknul nahrávací tlačítko a bylo to prostě celý v čudu. Takže co jste neviděli? Neviděli jste to, že jsem... šel do nějakého skladiště, kde T-Bug, což je ten Irákův nějaký bratranec nebo něco takového, tak tam měl nějaký kšeft, já jsem vyvraždil jeho kumpány a pak jsem mu zavolal s tím, že na něj mám prostě další hybný páky a podobné věci, takže s tím teď jdeme si pokecat s T-Bugem, abychom měli hezky další informace z toho super tajného serveru, co má Irek ve svým super tajné budově, ale nejdřív musím ukrást ještě nějaký kufřík. Nebo co? To znamená takovou dosti trapnou sledovací hru, kdy budeme sledovat nejdřív jednoho, ten jeden přidá kufřík druhýmu, ten třetímu a takhle jich budeme sledovat asi 10. Ne, budeme jich sledovat méně jak 10, ale bude to pěkná pruda. Hele, v klidu! Nic jsem ještě neudělal a už jsem podezřelej, tyjo. Jako, zatímco když udělám tohle, tak jsem strašně nenápadnej, jo. Nikdo mě nevidí, no. Tahle ten si mě všimnul, ale už zase v pohodičce. Zatímco já vidět takhle se krčit chlápka u zdi, tak z něj nespustím oči, protože by mi to bylo při... Podezřej, a priori, hele, v klidu ty chlape. Hele, v klidu všichni. To vidíte to? Já se pohnu. A tamhle frajer na mě kouká, jako by nikdy nikoho neviděl. No. Přesně to si říkám taky. Ježiš, a proč se furt na mě civí? Tak já se takhle schovám a už nebude civět. No teď civí zase tamhle ten. No to je strašně vtipný tohleto. Ztrácíte cíl? No já nic nestrácím. Maximálně tak nervy. Tak. Holce, jsem to musel trošku oběhnout. Protože všichni jsou tak strašně podezřívaví a koukají po mně, jako bych někoho zabil. Tady hacknu pánovi telefon, jako by se nic nedělo. Tak. Stejně za chvíli nastoupit do nějakého člunu a já budu muset pronásledovat jak tyrý na motorce po nábřeží. No, vidíte to? Tamhle člun přistavený. Já mám ale tu motorku. Tady si stáhnu asi nějaký prachy z účtu, to se taky hodí. Tak. Tady je úplně příhodně a náhodou postavená motorka. Cože? Jo, oni si ještě nepředali ten kufřík, on jenom k tomu ještě přišel, no to je nádherný. To je úplně nádherný. Tak, snad už nahrávám. Jo, nahrávám. Ano, nahrávám, jak se mi nedaří. Ne, celý. Bože. Bože můj, tohle, ale tak já nechápu, jak můžou být někdo takhle strašně podezřívavý. Tak když si předávám takhle, jako... vzácnou zásilku, tak nedělám ptákoviny. Takhle se já schovám za to a budu schovaný. To jsem ale schovaný, co? Si furt musí stěžovat, tyjo. Ale v klidu. V klidu, nemusíš být hned prostej. Ježišmarja, to jsou dneska lidi. Hned sahají po vulgarismech. Hned jsou zprostí. No to je smutný. To je smutný. Tak. Předej kufřík. Ale co myslíte, když půjdu takhle za rok, všimne si mě ten trafikant nebo ne? Co myslíte? Já to nehodlám riskovat. Tak. Ale už ho předej.
Tak, super. Schovám se takhle sem. Zatím dobrý. Až na teď, kdy jsem zase schoval. Tak. Už ho naštěstí zase vidím. Wow, tak tohle je boží. Já mu schodil židli, ale on sedí. To je frajer. On furt sedí. Už se teda zvednul asi, jo, ale teď se jeho partnerka zasekla o stůl. No to jsou teda lidi dneska. To jsou dneska lidi. Dámy a pánové, to jsem ještě nežral, tyjo. Hlavně tentokrát nenarušit tu předávku kufříku do toho. Bude jí předávat, anebo prostě jenom nastoupí do lodi? A hází do lodičky. Je to tam. Je to v lodičce, ještě si povídají, mění si nějaká laskavá zamilovaná slovíčka. A člun startuje. Dobrý, v klidu. Tak. Se mě ani nestihnul všimnout. Do prčic! Zapomněl jsem brzdit kvůli člunu. Ach jo, já nesnáším tyhle ty sledovací misi, když na to není nic připravený. Tohle není Splinter Cell, tohle je prostě normálně jiná nějaká super akční super hra. To si děláš srandu, já jsem jen nastoupil na motorku. No ty brďo. Ach jo, ach jo, ach jo. Je to hrozný. Tak, pojď. You got the case on a boat heading up river. You got a bike here. I'm gonna follow. Maybe I can see where they're going. Give me a sec. Tak, hlavně v klidu. Jako. Jim nepřijde podezřit, že za nima jeden prostě motorka, která je prostě, která na tom nábřeží nemá co dělat. To je prostě v pohodě, že jo. No, šups, no. Nechápu, ale proč, co to tady má tahle ta mise co dělat? Zudělal se mi prasátko, takže když uslyšíte nějaký divný zvuk, je to kvůli tomu. Tak. No, jako opravdu, nikdo by už tuhle dobou nevolal policajty. Že by jako viděl třeba podezřelého blázna na motorce jet po pěší zóně. To ne, to vůbec ne. To nikomu podezření nepřijde. Je teda mírně. Tak, co? Tady cíl, který musíme dále následovat, dokud nenajdeme jeho finální pozici, kde se konečně zastaví a já budu moci ukrást ten kufřík. Tak. Až se ten cíl zastaví, já to na chvilku pauznu, až se zase prasátko vyspinká, nebo půjde spinkat, protože opravdu nehodlám riskovat ty zvuky, co občas dělají, to je masakr. No ale furt jako jedu po pěší zóně. Motorky tady stojí úplně běžně, to vidím. Skoro zabijím jednoho člověka za druhým, ale ta hra mě k tomu nutí. Hele. Myslím, že tady už zastaví. Je tomu tak? Je tomu tak. Tak, super. Myslím, že to máme. Že se musíme jenom dostat dovnitř. Jo, takže teď chviličku vydržte, pro vás to bude jenom moment. A já se hned vrátím. Tak, jsem zpátky. Chvíli to trvalo, sice nevím jak dlouho, nějakých 5 minut možná. Ale uspat prasátko je tak strašně jednoduchý. Takže my jdeme teda dostat po ten kufřík. Hej, teď jsem jasně viděl. Dobrý. Že můžu hacknout tenhle ten most. Proč ho najednou nemůžu hacknout?
tak musím být v nějaký úctivý vzdálenosti od něj, nebo jak to má být. A nebo možná mě to nutí, abych šel jednou cestou, kterou chtějí, abych šel vývojáři. To je taky možnost. Sice taková lamácka od vývojářů, ale... No jasně, že jo. S touhle plošinkou si můžu točit, jak chci, co? Vy jste tak hodný. Tak. Aha, dobrá. Nenápadně najděte kufřík. Infiltrujte přístaviště a získejte kufřík. Tak, hezky. To se mi líbí, ale... Tahle poloha, tahle pozice... Čekal jsem, že to bude horší. Vytáhneme pistolku s tlumičem. Tak. Všimnul jsi mě jako, že jsi mě všimnul, nebo všimnul jsi mě jako, že... Nevšimnul. To druhý, přesně. Přesně to druhý. Tak, tohle mě baví. Takhle si pohrávat se strážnýma. A pomocí bullet timeu je střílet do hlaviček. Tak to nebyl potřeba ani bullet time. Já jsem prostě strašný vrahoun. Tak. Mohl jsem si je vychutnávat pomocí hackerských ptákovinek, ale... To není můj styl. Když má něco vyřídit kulka, tak ať to vyřídí kulka, ne telefon. Tamhle něco je, jasně, tam se nedostanu. Další headshot. Tak. Co? A jestli mě nevšimnu, salám. Něco vložíme do toho a unikneme z přístaviště. Ne, jdeme si jenom něco vyfotit, tak to je taky dobrý. Konec konců. Proč ne? Tak. Tak. Tak, a vezmeme si člun a zdrhneme odsud jako králové. Šups, nahoru. To, jako bych tu nikdy nebyl. Jako duch. Jako mrtvice, která sklila najednou několik strážných a já jsem z toho vyšel. S nějakou divnou pozvánkou na fakt divnou aukci. Což mi připomíná, že tohle video bude mít, pravděpodobně pokud se na tu aukci dostaneme teďkon, rating 18+, takže pokud na to koukáte a jste mladší 18 let, tak jste byli varováni, nekoukejte na to. Bude zde zobrazena nahota a já nechci být ti popotahován za mravní narušování na mládeže. Takže... Ono by to mělo být celkem logický, když ta hra je od 18, že byste na to neměli koukat mladší 18 let, ale to je vaše věc, já vás můžu chránit jenom před explicitními scénami, které budou právě v této části, takže uvidíme, jestli tam dám to leto, anebo jestli to nechám pouze na ústní varování. Asi tam dám normálně to youtubácký varování. Protože, bohužel nebudu mít jinou možnost. Tak, co tu máme? A my jdeme sem. Vezmeme si tohle menší autíčko, ty muscle cary v téhle hře zrovna nemusím.
I když jinak jako jsou to pěkný auta, to se musí nechat, ale Watch Dogs jsou to neposední kobily. Jsou neposednější než jedlec, který autíčko v LEGO City Undercover. To už je co říct. Tak. Jedeme teda po tomhletom. Když jsem hrál v domění, že natáčím tu misi předchozí, tak jsem měl opravdu nádherný nápis na tabuli. Ale to samozřejmě padá, protože musím najít nový nápis, aby to bylo legitimní pro tenhle ten díl. V minulým díle mi tam totiž skočilo hezkrásně, nebo ne v minulým díle, ale teďko, jak jsem to domněle natáčel, tak mi tam naběhlo trolololololo, což bylo krásný a měl jsem si uvědomit, že mě vlastně ta hra trolí a že já nemám zapnutý natáčení. Což je teda od té hry na jednu stranu velmi, velmi krutý. Tak. Tamhle jsou policisté, těmi radši si nezahrávat. Hele, elektronická tabule. Jak mi jde znaková řeč? Dobrý název, taky dobrý, ale trolololo bylo lepší. Co musí nechat. Takže jak mi jde znaková řeč? Stejně to zapomenu do konce dílu. Takže dáme ještě tuhle jednu misi a ukončíme to. Ať je to jak chce dlouhý. Uiii. To bylo těsný. Tohle už nebylo těsný, tohle už byla normálně natvrdo bouračka. Ale hold, já jsem ten motorkářský typ, no, já ty motorky a jste viděli, jak jsem v minulém díle dračil na konci. Hezky po zadním půlku dálnice jsem si takhle hezky projezdil. A byla ta krása. Teď si jezdíme tady v zeleném autíčku, který vypadá jak Hyundai, ale není to Hyundai, protože samozřejmě Watch Dogs, stejně jako většina městských akcí, nemá zaplacená práva na auta. A jestli pak víte, proč tomu tak je? Ne, protože by to bylo nějak extrémně drahý nebo tak něco. Kde pak? Ono je to kvůli tomu, že některý výrobci aut nesouhlasí s tím, aby bylo zobrazováno, jak je to auto ničený. Jakože třeba se rozbije okýnko, s tím jako většinou ještě souhlasí, jo. Ale třeba, že by byla pomačkaná karosérie, nebo že by explodovalo, nebo něco takového. Takže tyhle ty výrobci proto dávají licence do hry, jako je Need for Speed a podobně, kde uvidíte na tom autě maximálně škrábanec, anebo v horším případě uvidíte rovnou jako rozbitý okýnko, což je asi maximum, který například tuším BMW povoluje. Nejsem si jistý, jestli je to BMWčko. Ale rozhodně jako ne všechny automobilky podporují to, aby byla vidět úplná destrukce jejich vozů. Je to škoda, protože pak je ten destrukční model v těch hrách takový, jaký je. Což znamená dost smutný. Jasně, v klidu. V klidu. Tady si hekneme pána, ten nám dá aspoň písničku, nedá jenom bankovní účet. Sakra $180, to nic není. Tak, odemkneme si toto. Tak. Ježiš, tohle to je hrozný, to bych měl vystřílet rovnou. Protože to jako... No, protože tady jako dostat se tam potichu, to je téměř nemožný. Chtěl by to ale kameru nějakou. Je tu nějaká vnitřní kamera? Je, tamhle, ale já ji nevidím. Teď jsem ji na chvilku viděl. No tak, kamero. Šups, ještě, že není moc podezřívavý pán. Tak co, tamhle naproti nějak... Ne, tady chlápek má kameru. Nádhera. Tady by ten chlápek šel ještě za roh. Sakra, to bylo špatně naplánovaný. Chci tady otevřít okenice. Tady ten chlapek s kamerou se podívá tím směrem. A je to tam! Yes! Ne! Ty jsi šmejt. Ty jsi teda zlý pán. Co takhle se vrátit na svoje stanoviště? S těma okenicema už nic nevymyslíš, prostě se jim hacknu. Přesně tak, whatever. No ty seš. No vidíte to, jak mě ta hra prostě školí? Jak mě trolí? To je prostě...
Ty se taky vrať na svoji pozici, chlape. No tak, vrať se. Člověk se tu snaží hackovat. A o co tam nedosáhnu, že ne? A co od té kamery dosáhnu, když se otočím úplně na to, na max? Ne. Hele, jasný. Tak pojď. Zase? Jo, dobrý, hustý. Haha, jsem tam, haha. Jsem to frajer, ale velký frajer. Takže šup, šup, šup. Potřebuju... Cože, teď to nějak nerozumím vůbec, zase jsem se ztratil, a mami. Takže tady takhle, takhle, šups, jasně, další, jasně, takhle, další, to bylo těsný. Tak, teďkon, tady na kameru zamíříme, a server. Odekneme si další část města Shikaiga, neboli větrného města, nebo jak se tomu nadává. Jo, tohle šlo celkem v pohodě, když jsem to hrál poprvé, tak jsem se tady musel vystřílet odsud. Tak, pohoda, jako by se nikdy nic nestalo. Prostě... Projedeme se na koni. Yes, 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 yes. Dobrý. Zajezdili jsme si na koni a... Myslím, že někde kolem téhletý mise jsem se dozvěděl, že se dá odkudkoliv zdrhnout za pomocí jednoduchého úniku po vodě. Není to moc složitý, ale tahle hra není nikdy příliš složitá. Hele, tady je hudba, tak si ji hacknem. Tak. Pokecáme s paní psycholožkou, která nám zatím hlídá Jacksona. Pustíme ještě jednou koníčka. Ale všimli jste si, že se mi neobývá baterka? Když telefonu, ta je podezřelý. A nebo že by tyhle malý hacky nebyly na to? Ale tamhle bank... Ale v klidu... Klidu... Já jsem úplně mimo. Proč začínáte pálit po nevinných lidech? Jste úplně magoři? Pomoc! Pálej po mně nějaký blázni! Slečno, já vás jenom hacknu a tady dalšího pána hacknu. Potřebuju úspory. Víš, proč po mně jdou? Jako já jenom projdu kolem a oni jsou na mě hned naštvaný. No to je teda... No kdyby... To je teda skandál. O tom se dozví starosta, pánové. Se. Tak. A jedem. Uiii. Normálně takhle zlý na mě bejt, že vám není hamba. Tak, kam jedeme dál? Tak, jo, mohl bych se označit další místo, kam jedeme misit teda. Jedeme teda ještě jednu misi, protože tahle mise byla velmi krátká, zvládl jsem ji velice rychle a... Wow. To bylo teda hodně hnusný ode mě. Ježiš, ale tohle auto taky je nestabilní koza. Tak. A jedeme, jedeme, jedeme. Hezky. To byl pěkný smyk. Jo, tohle je moje oblíbený, tohle je dobrá, tohle je dobrý. Tady budeme krást auto nebo něco takového, takže si zase střelby moc neužijete. Nebo respektive nějakýho superakčního toho. Ale je to sranda mise, to se musí nechat. Vy aspoň vidíte pořádnou sílu hackování v praxi. Což jste viděli už ostatně před chvilkou. Ale ty máš nějaký modrý telefon, člověče. Znamená nějaký zajímavý aplikace? Ne, jenom auto. Pff. Nepotřebuji auto k dispozici, když mám... Excuse me! Když mám vlastně klíčky od všech aut v telefonu. Heh. Akt 2. Zírání do propasti. Jdeme se podívat do nějaký pořádný macochy. Tak co bude? Zase nějaký chytrý poznámky pána.
Tak jdeme na to. Hackněte skříň CTOS a najděte Crispina. Crispin, tak se jmenovala želva mý babičky. Já vím, musím mít prostě ke všemu nějakou vtipnou poznámku. I když moc vtipná není. Tak hackneme krabičku. Wow, tohle to je pěkně hnusný. Takhle nejdřív, takhle. Přesně tu druhou potřebuju, děkuji. Takhle. Sakra, moc pomalej. Kurník. Jdeme na to znova. Přesně ten druhý. Zase ten druhý. Teď to byl ten první. Odemknout. Šup, horovně. Teď mám přesně obráceně. Pojď. Tak. A je to. Haha. Super. Máme teda tady nějaký kamery, co? Či co? Nějaký chlápky, co si vybírají. Super drahý, super autíčka. Mr. Quinn didn't know which color you'd like, so you can take whichever. That one, all right? Get her ready for when I return. Tak slyšel jsem, nebo zhlasil jsem zvuk kvůli nejtišímu chlapovi v dějinách Watch Dogs. No to mě podrž. To je rozhodně fér. Tak tady musíme někoho zneškodnit, tak to uděláme. Hihi, tady nějaký kufříček. Ať udělám cokoliv, tak ty stráže to vyprovokuje a chlápek začne zdrhat. Takže to musím dělat nějak fikaně. Pokusit se to udělat teda nějak extrémně fikaně. Tak. No tady rušičku. Labničku, tak to potřebuji přesně. Takže. No, já teď přemýšlím, co a jak, jo. Takže chviličku, vydržte, já zkusím. Upsi, to se nechtěl přesně. I když kdybych zpomalil čas, vystřelil hlavu tamhle tomu a tamhle tomu, aby se třeba tamhle ty nevšimli. A to zkusím, při nejhorším ho budu honit po městě v nějakém autě, takže. No přesně, už je to tady. Tak pojď. Ty jsi hajzlík. A jdeme po něm teda. Zatím nám někdo pálí po zadku, ale v pohodě. Takhle to byl semafor, ne most. Tak. Neškodní vozidla. Už tady zneškodníme jenom ty pana. Hotovo. Hackneme mu mobil. Ani to nebolelo. Tak a je to. Tak až příští díl bude od 18, protože tohle bylo zatím ještě, pokud se nepočítají z prostý slova, tak tohle bylo ještě slušný. A v pohodě. Tak. Uí. Uí. Tak jo, tak tohle bude pro ode mě pro dnešek všechno. Vy se mějte krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Watch Dogs se uvidíme zase příští týden. Woohoo!